zůstal jenom některý. Pěkně chrána z jiných večerů. Se tiše zadí před oči útočí. Stačí chvíli nebýt na stráži, už nelítost mě doráží. Vrátká sekvence a rychlý střih jdou jak dřív. Filmy dnů dnes na plátna uvádí. Jako z archívu reklamy na dětskou výživu. Potom při náročných výstupech chybí dech. Právě provítá se vás tohle. Zači zavolejte doktory. Čas je lékař a jeden co den se stárnem. Let's go.